Nadějnými výsledky se na začátku přípravy prezentují futsalisté Hodonína. Tým, který před sezonou vznikl spojením hodonínské Dukly s brněnským Tangem, získal na prestižním turnaji ve Vídni stříbrný pohár. Zvítězil i v přátelském utkání s Wild Boys Bratislava. Trenér Berky nemá jednoduchý úkol. Vždyť v sestavě hodonínských futsalistů nezůstal kámen na kameni. Po sloučení s brněnským oddílem si na nová jména musí zvykat nejen fanoušci, kterých přišlo zhruba 80. Keď sa priznám, tak 70% mužstva neviem pomenieť ešte, takže ťažko sa komunikuje na ihrisku, ale vravím, ešte máme nejaké 3 týždne, takže dúfam, že to dáme dobre dokopy a sklopíme to mužstvo. Jedním ze zástupců nováčků je vedle slovenského reprezentanta Belaníka třeba Lupač, bývalý brankář Dubňan, Mutenic a Skalice, který v zimě překvapivě ukončil fotbalovou kariéru, nastoupil do druhého poločasu a za 20 minut si připsal několik důležitých zákroků. V první řadě jsem to chtěl zkusit, takže jsem se ozval, jestli s nima můžu trénovat. A nakonec to vzniklo, že jsem tady, takže super. Nesehranost se na výkonu Tanga podepsala hned v úvodu přípravného zápasu. Už ve druhé minutě hodoninčtí inkasovali. Prosadil se Matejov. Po chybě domácího brankáře Byčánka a pohotovém lobu Saba to bylo už 0-2. Nově vzniklý tým Hodonína se rozehrával pomalu. I tak stačil ještě do přestávky vyrovnat. Penaltu po evidentní ruce nejprve proměnil Belaník. Slovenský bombardiák se pak trefil i po chytře zahrané standardní situaci. Spokojný s výsledkem je, i když hra nebyla určitě dobrá, hlavně první počas, dostali jsme 2 vácné góly a druhý počas jsme dominovali víc méně. Ale to bylo možná i tím, že super troška kondičně odpadl, ale herně máme čo určitě zlepšovat. Belaník si v úvodu druhé půle připsal ještě jeden bod, když jeho střelu do sítě dorazil Vyšváder. Na konečných 4-2 upravil Cenek. Další přípravné utkání už futsalistům Hodonína výsledkově tolik nevyšlo. Na hřišti maďarského Děru prohráli 2-5. Hodoninští futsalisté se na premiérovou sezonu v nejvyšší soutěži připravují pod vedením slovenského reprezentačního kouče Mariana Berkyho. Respektovaný odborník dal nově vzniklému klubu překvapivě přednost před mistrovskou Chrudimí. Tak jak hodnotíte domácí premiéru? Tak si myslím, že ta premiéra vyšla domáca, aj keď jsme mali zlý nástup, prehrávali jsme, ale dá se povedať, že stále budujeme mužstvo a vlastně ten výkon už by mal být připravený tak, že až v polke sezóny si myslím, že to bude také, aby to gradovalo na to playoff. Teraz sa ukázalo, že ta zohratosť ešte nebola, že tam tie návyky ešte tí hráči nemajú až také. Prípravou ste spokojní? Zatiaľ si myslím, že hráči poctivo pristupujú k tomu, k tej príprave a myslím si, že áno, majú aj nejaké svoje vlastne aktivity, ktoré vlastne nevieme ovplyvniť, ale určite ich prístup na tom tréningu danom už je naozaj profesionálny. Kádr už je uzavřený nebo že vyližíte nějaké posily? Tak určitě ještě není uzavřený, to gro se vlastně nějako skládá a určitě ještě několik hráčů možno přijde, alebo odjde, těžko povedať, ale v prvom rade musíme pomaličky řešit ten, jako se hovorí, krok za krokom ideme, chceme zapracovat aj domácích hráčů, tak uvidíme.